Děti z Čakovic, Myškovic a Třeboradic mají od února nové místo, kde můžou v klidu trávit volný čas. Od čtvrtka 1. února je totiž v prostorách čerstvě rekonstruovaného suterénu Vily Vatikán na kraji Čakovic otevřené tzv. Nízkoprahové centrum aktivit. Pod trošku krkolomným názvem se skrývá vlastně taková klubovna, která je určená jen a jen pro děti. V nízkoprahovém centru si děti můžou zahrát deskové hry, číst knížky, ale třeba také i pracovat na výkonných počítačích nebo hrát hry na nejnovější verzi herní konzole PlayStation 4 Pro. Samozřejmostí je i volná Wi-Fi síť. Součástí konceptu je i to, že děti si budou moci prostor dotvářet podle sebe. My bychom chtěli, aby jsme tenhle prostor dotvořili už ve spolupráci s dětmi, které sem budou chodit, protože my jsme to udělali podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, ale teprve až oni sem začnou chodit, tak nám budou říkat, co jim tady chybí, co by sem chtěli přidat, co by chtěli dokoupit třeba za deskové hry nebo i za počítačové hry. Nebo třeba přijdou i na úplně jiné nápady. Smyslem vzniku nízkoprahového centra je primárně prevence kriminality. Jde o to zamezit dětem, aby se takzvaně bezcílně nepoflakovali venku a naopak jim nabídnout mnoho alternativ trávení volného času. Centrum je ale otevřeno všem dětem z městské části Praha Čakovice bez rozdílu. Do klubovny se byli ještě před otevřením podívat žáci z Čakovické základní školy. Ti se budou moci podílet i na novém, přístupnějším názvu centra. Oslovíme všechny třídy druhého stupně naší základní školy a chtěli jsme požádat naše žáky, aby nám pomocí školního parlamentu pomohli s nalezením nějakého lepšího názvu, který nebude tak strašně krkolomný, jako je Nízkoprahové centrum aktivit. Nízkoprahové centrum aktivit městské části Praha Čakovice, které brzy dostane nové jméno, je otevřené každý den od 14 do 19 hodin, včetně víkendů. Vstup a veškeré aktivity jsou zcela zdarma.